tady mu nic nejde, stáhnu to dolů jenom. Oldo, níž. Jsem Alexandr Vaněk, zastupuji tady společnost Disk Multimedia, respektive její divizi Descartes, která je nezisková organizace a stará se o multimediální výuku, nejen softwaru pro DJ, ale všeobecné zvučení, video, grafiku. Působíme dlouhodobě, možná už 2,5 roku, děláme pravidelné workshopy, takže nás můžete navštívit nejen v Praze, děláme i školení pro distributory, pro školy a podobné organizace. Pokud zúčastníte našich workshopů, máte možnost dostativní lukrativní slevy na veškeré produkty, které my prezentujeme a které v podstatě zastupujeme. Jsme spolčení s několika distributory nebo výrobci software, jako je Ableton, Native Instruments a podobně, takže na našich workshopech najdete spoustu informací k vaší hudební tvorbě. Dnes tady tu celou akci zvučíme na tom hlavním stage, máme tam zvuk, světla. Před 3 měsíci jsme koupili úplně špičkový aparát, takzvaný lineární systém. To znamená, že je systém, který se stává ze spousty reprobeden, kdy každá hra je v nějakém úhlu a tím pádem, že do každé bedny jde jiný signál, je to velmi kvalitně procesorovaný, tak vy dnes ten zvuk budete slyšet mimořádně srozumitelně, čistě, téměř po celé ploše stejně na hlas a vlastně ve stejných korekcích. Takže se na to sám strašně moc těším, protože je to poprvé, kdy používáme celý aparát. Těším se, fandím klukům, že to dělali to už 3. nebo 4. rok. Věřím, že nám všem vyjde počasí, že nebudeme muset narychlo uklízet aparát a doufám, že se dneska nic nestane a všichni se vrátí domů šťastní a zdraví. Dobrý večer, Rekvizitas 1-2-1-2. Hlásíme se vám z Maja lesu ve Výškově a máme tady soutěžní Catherine, která je dneska ve výborné atmosféře. Hudba, všechno. Trochu pršelo, ale už je skvělý počasí. Rekvizitář, ano, funguje. Takže spolupráce s klukama, jako je Ronald, Luis, jsou DJové, kteří jsou schopni udělat jakoukoliv akci, dá se s nima domluvit, organizace je s nima vlastně dobrá, tudíž se dá spolupracovat s nima. A proto jsme to udělali letos tak jako loni, kdy to bylo víceméně podařená akce, jak s počasím, tak organizátorsky. A tím pádem jsme to se snažili uspořádat letos znovu. Město nám vyšlo vstříc s prostorama a ze vším, takže doufám, že akce se vydaří a toť vše. Monkey Business, bluesový koncert nebo festival, plus akce typu hip-hop pro mladé a plus ještě jedna akce, která bude typu, jako je Maja. Chtěl mluvit o Monkey Business, který bude vlastně asi tak zhruba největší koncert tady na Vyškovsku. Podařilo se nám domluvit sponzory a vlastně skupinu Monkey Business, která zde vystoupí 28.5. Tudíž bych vás chtěl všechny pozvat. Dáváme na kameru.
hospodě na Kubě. Sejdem se v Redutě, u baru najdu tě v Redutě. Buď dneska v noci mou a hvězdy nikdy nezhasnou. Oh, oh, oh. Buď dneska v noci mou a hvězdy nikdy. To je nálada jako Vánocí, všichni se mají rádi. Aspoň na chvíli, než se zas vrátí všední dny. Máme v sobě prej gen štěstí, přišli na to britští vědci. Teď jenom jako na kopno! Hej, hej, tak ječiš! Taurin, nebo býval jsem. V podstatě můj druhý nick je Van Drift a já nevím, ten DJing dělám asi 19-20 let, už je to celkem doba. No a samozřejmě od té doby se spoustu věcí změnilo, co se týče techniky. Dřív to bylo vždycky jenom o dvou gramofonech, bylo to vždycky o tom, že člověk si musel kupovat muziku na deskách. Samozřejmě dneska si člověk může koupit nový tracky, kdykoliv se mu zachce stáhnout že jo, jakoukoliv muziku. Ale samozřejmě jenom dva gramofony tím to nekončí. Dneska jsou možnosti obrovské, takže já se držím momentálně v podstatě digital DJingu. Používám Ableton Live. Yeah.
dobrá zubá kapela, která se říká jako Hermiono, pop, komunikuje s tím, jak se říká jako kapela.
away, my sister. It's not easy.